Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bývalý velmistr z zednářské lože Orient. Říkám to dobře? Ne, Orient právě ne. Ne? Velká lože České republiky. Bývalá národní veliká lože Československá. Tak, pan Hynek Beran, pane Berane, já vás tady u nás vítám. Dobrý večer nebo dobré odpoledne. Já vám děkuji a zdravím také všechny naše posluchače. Tak a mě by teď zajímalo, pojďme se bavit o zednářích jako o takových. O zednářích se tvrdí, že usilují o vládu světa, že se dostávají právě díky svým tajným společnostem a ložím do všech rozhodujících funkcí, ovládají média, ovládají finance přes bankéře a tak dále. Jak to vlastně se zednáři vůbec je? No, já možná to začnu naopak. Pak se dostaneme ke vzniku, ale teďka jenom, co jsou to vlastně zednáři. Ne, ke vzniku se určitě dostaneme, ale když mluvíte o tom ovládání nějakých těch struktur. Ano. Podívejte se na dnešní strukturu společnosti, kde když je někdo v nějaké politické straně, tak jak se ovládají všechny dozorčí rady, nepotřebujete na to žádnou tajnou společnost a dělá se to úplně okatě. A myslím si, že to není správný model té společnosti. A podobně, ale když se bavíme o tom zednářství, tak tohle to taky není správný model toho zednářství. To, o čem mluvíte, je zednářství takzvaně neregulérní. Když jste zmínil ten velký Orient, tak to je jako jedna z takových politicko-zednářských organizací, která už neplní ten spirituální účel. Ale účelem zednářství opravdu není ovládat svět, ovládat nějaké banky. Je to taková víceméně spirituálně charitativní organizace, ale je taková stará, velmi tradiční. To znamená, že teď jste nám řekl v podstatě, že existují dvě odnože zednářství. Tak regulérní a potom neregulérní, které se no, právě... Ono je to dokonce třeba v tom anglickém klasickém zednářství, tak tam to máte dokonce trojstupňovou. Tam máte plus jedničku, to jsou ty regulérní, pak máte takovou jakoby nulu, to jsou ty, kteří něco zkoušejí také jako zednáři, nejsou členy toho svazku, ale nedělají nic zlého. A pak máte ty vlastně špatné, které dělají něco, co se nesmí. Ono v angličtině se tomu říká recognized to be irregular. To nejenom neuznávání, ale to jsou ti, kteří jsou uznáni tím neregulérním. A to jsou právě ti, kteří tam tahají politiku, náboženství a biznis, protože to není předmětem činnosti té lože. Bohužel tedy v České republice došlo v posledních letech k nějakému zvratu a doufám, že se to vrátí zase zpátky do normálu, ale opravdu třeba ani biznis, ani ta politika tam nepatří. To znamená, že ti neregulérní, ti si taky volí velmistra. Zase se k tomu dostaneme měli. Já bych chtěl, abychom pochopili, i posluchači bychom pochopili, protože když se dneska někdo řekne zednáři, tak v tom vidí spiknutí, vidí v tom něco zlověstného, satanského. Mají zednáři satanistické rituály, třeba přijímací nebo nějaké tajné satanistické rituály, kde se hovoří dokonce s lidskými obětmi a s dětskými obětmi a takovýhle věci. Možná, že to dělají ty neregulérní někde nějaký, ale bylo to takhle původně plánováno, nebo jak to vlastně je? Ne, tak jako oběti vůbec nikdy nebyly předmětem nějakého zednářského rituálu. Pakliže se bavíme o obětech, tak je to oběť takového typu, že dám třeba nějaké peníze na dobročinnost, že jako obětuji z toho svého majetku a dám to třeba slepým nebo úplněmým. Takže oběti života tam nejsou. Nepak vůbec. O těch zednářských rituálech je to něco trošku podobného třeba mši. Jo, každopádně Má to vypadat důstojně, v žádném případě to nemá bolet a v žádném případě to nemá příliš děsit, takže nic prostě takového tam není. Ještě když jste mluvil o těch neregulérních, tam je problém spíše v tom, nikoliv, že by teda oni tam pořádali nějaké rituály s Bafometem,
ale ti regulérní zednáři mají přeci jenom jakoby nějakou víru v ten systém, v lepší svět, mají Bibli tam na tom oltáři a ty neregulérní zednáři ty tam Bibli nemají. Jo, ty ji nepoužívají, to je sekta v podstatě. Přitom, pane Berané, až do nástupu, teď ten kerysi papeže Jana Pavla II., mám takový dojem, možná se pletu, to by mi spíš řekli biskupové Metoděj nebo Timotej, tak zednáři byli církví, katolickou církví, tvrdě odmítání jako nevěřící. No, ona to byla v době baroka, to byla trošičku konkurence. Protože když si vemete, že ti zednáři byli vzdělanci po většině, Newton nebo třeba u nás Ignác van Born, zakladatel Královské české společnosti nauk, byl taky vysokým zednářem, tak vlastně ta církev na to reagovala tak, že byl vytvořen jezuitský řád, což je teda velmi vzdělanostní řád. A z toho řádu je třeba taky současný papež František. A v podstatě tam vás nepustí dál, dokud nemáte civilní doktorát a dokud nemáte teologický doktorát. A ještě mezi tím nějaké noviciáty, a prostě abyste měl praxi v té církevní službě. Takže oni na to reagovali takhle. No a samozřejmě ty jezuiti a ty zednáři, to byla staletá konkurence. Ale řekl bych, že jako dneska už ty církve si a ty regulérní zednáři, teda nemyslím takový ti neregulérní, co prostě někde se snaží nacpat do té politiky, ale tak spíš bych řekl, že je to souznění, protože jakoby ten současný svět má trochu jiné problémy, je to jako vůbec odklon od víry v nějaké hodnoty a jako parciálně tyhle ty organizace mohou spolupracovat. To, co jste říkal, tak byl druhý vatikánský koncil, který předtím byli zednáři na indexu jako opravdu explicitně. Jakože kdo byl zednář, ten byl kacíř a měl by být exkomunikován. A druhý vatikánský koncil to velmi zmírnil a říká, že jsou to všechny tajné spolky s proticírkevní tematikou, s proticírkevním zaměřením. Takže ty regulérní zednáři to určitě nejsou. Naopak třeba, když se podíváte do anglické církve nebo Episcopal Church, tak tam ti biskupové slouží v ložích. Takže pakli, že je nějaká třeba ekumenická mše v Londýně, no tak určitě je svatý otec, tam slouží se zednáři, možná ani o tom neví, řekl by, že spíš o tom ví. Proč tedy zednáři mají tajná znamení, když si třeba, jak se poznávají, když si podávají ruce, nebo mají oni takové ty prsty spojené, to, oni se takhle poznávají a jsou to vysocí politici v podstatě a například u nás byl členem zednářské lože prezident Masaryk, prezident Beneš. No, prezident Masaryk nebyl, prezident byl obklopen zednáři, ale Honza Masaryk byl třeba. Myslím, že já tam mám i, jsem tam v tom měl i prezidenta Tomáše Masaryka. Nevím o tom, museli bychom se optat třeba paní docentky Čechurové nebo nějakého historika. Ale Jan Masaryk tam byl pozitivně. Jan Masaryk tam byl pozitivně a jako jemu to teda hodně pomohlo v té Anglii, to členství v té zednářské loži, protože oni jako právě přes tyhle vazby ho tam brali vážně. Tak, teď se tam ještě, by mě zajímala ta odpověď, máte nějaké tajné poznávací znamení, že si zvláštním způsobem podáváte ruce zednáři, že se prezentujete na veřejnosti různými gesty speciálními? No tak já to trošku rozeberu šíř. Tajné poznávací znamení zednáři samozřejmě mají. Učí se ho, nebo jako jsou v tom instruováni, jak si mají počínat, když je přijmou do té lože. Jinak když se podíváte do kteréhokoliv ezoterického knihkupectví, třeba k bývalé paní Bednářové v Celetné, tak tam máte na regále tak minimálně metr, možná dva metry literatury o tom zednářství. A když si to prolistujete, tak tam máte různá ta podání ruky dokonce namalovaná, takže ono to zase není tak tajný, jak by se zdálo. Ale na druhou stranu zase nevíte, který z těch grifů se zrovna při které příležitosti v té loži při praktickém životě používá. A je to něco takového trošku jako hra na četníky a na zloděje. A který zednář, jako když by byl úplně otevřený a ukazoval to svoje tajná znamení na ulici, tak by to nebyl zednář. Prostě k tomu zednáři ta tajemnost patří.
Na druhou stranu, veškerá tato znamení je zednář oprávněn používat pouze v otevřené loži. Jo, to znamená pouze při tom obřadu. Na ulici s tím nemá co dělat. V politice s tím, prosím, nemá co dělat. Když někdo podává po zednářsku ruku nějakému politikovi, tak je to obvykle zednář neregulérní, který se snaží něco ovládnout, jak vy říkáte, nějakou banku. Prezident Obama takhle podává ruku zednářským způsobem. Jo, no tak to se na to podívám. Já teda nevím, že by Barack Obama byl zrovna členem. Znám tam pár velmistrů v Americe. Dá se na tohle z toho optat. Ale jedno je tam takové znamení, ze kterého pochází možná v těch pohádkách českých lomil rukama. A to je znamení totální nouze, které se smí dávat na veřejnosti, když je ten zednář v totální nouzi. Předvádět vám ho nebudu a stejně, kdybych vám ho předváděl, tak to posluchači neuvidí, protože jsem v rádiu. Ale říká se, že za napoleonských válek se právě kvůli tomuhle tomu znamení zachránila spousta důstojníků na obou stranách. Protože tam byli zednáři všude, že jo. Většina napoleonových maršálů, Suvorov, Kutuzov, Wellington a Blücher taky, jo. Že to vlastně tam byli skoro všichni. A říkal mi jeden známý, že jeho otec byl vojenským ataše někde v Libanonu, tuším, když tam vypukla nějaká revoluce, spoura. Prostě vlítnul jim důstojník do baráku a rekvírovali úplně všechny a vedli je někam do zajetí doby, jak dopadli. A on tam zkusil tohle to zednářské znamení. Načež důstojník zvolal, tento muž i se svojí rodinou je pod mojí ochranou a odveďte ho stranou. Takže to fungovalo dokonce i v těchto... To byla moje další otázka. No. Je pravda, že zednáři si navzájem pomáhají, to jsme teďka slyšeli, ale k funkcím, k různým dobrým zaměstnáním ve firmách a tak dále, a že v podstatě dosazují své lidi například do vedení masmédií a tak dále. Ne, zakázáno. Naprosto zakázáno. Tohle to je právě to neregulérní zednářství. Jo, to je, o co se tady možná pokoušeli někteří jiní kolegové, ale tohle se nesmí. Já, když jsem tomu předsedal, tak jsem vždycky říkal, že jako ten mezinárodní servis, nebo prostě ten servis poskytujeme ve dvou případech. Jeden je případ, kdy je ten člen nějaké nouzy, protože vlastně ta lože na konci každého svého zasedání dělá dobročinnou sbírku, které se říká takzvaně mošna vdoví. A opravdu v těch dřívějších stoletích to sloužilo k tomu, že když nějaký zednář zemřel a zůstala po něm vdova a děti, tak oni to těm vdovám dávali. Že ten zednář má, když by třeba zemřel jeden ten člen, tak ti ostatní teoreticky mají povinnost se o tu vdovu postarat a třeba i zařídit, aby ty děti vystudovaly. V tomhle smyslu jsou solidární. Nesmí být solidární, je to zakázaný politika, biznis, náboženství, to je jako úplně mimo, úplně out, v tom regulérním samozřejmě, jo? A v těch úchylkách ne. A pak druhý teda, když se mě ptali jako na ten mezinárodní servis, co to znamená, tak představte si, že přijedete někde do jakékoliv země, Švýcarsko, Holandsko, a teď tam máte nějaké kolegy, jste tam na nějaké roční misi. Jeden kolega dokonce na to vzpomínal, když emigroval po roce 68 do Německa, že byl ten von, jo, ale ten jeden večer v loži tam měl kamarády a byl ten Honza. Takže to vám pomůže hodně se seznámit s lidmi podobného smýšlení, protože je to organizace mezinárodní. A druhý problém je, že když ten zednář je v nějaké nouzi, potřebuje třeba má nějaký úraz, potřebuje nějaké lékařské ošetření nebo něco takového, tak jeden náš člen byl kdysi se dvěma malými dětmi někde v zahraničí a tam to dítě mělo nějaké vážné problémy, nakonec muselo být operováno v tom zahraničí a ty kolegové byli dokonce tak skvělí, že sehnali k němu nějakou tamní zdravotní sestru, která uměla česky, aby si to dítě mělo s kým povídat. Takže v tomhle smyslu je to solidární, ale jako politika, biznis, prostě to patří do toho neregulérního, to patří do velkého orientu. Tak teďka jste řekl, takže
Velký Orient, to je neregulérní, to je sekta, která se hlásí k zednářství. Jak tomu máme rozumět? No, když bych to věděl z toho regulérního zednářství, tak v podstatě ano. To je něco, co říkal Jaroslav Foglar, tak ten říkal, jak jsou ti táborníci a taky táborníci. Tak to jsou takový taky táborníci, ale právě tím, že využívají ty zednářské struktury pro něco jiného, než jsou udělány, tak je to nebezpečné. Představte si, že naše společnost je udělána jakoby civilně. Máme naše civilní zákony, které máme poslouchat, máme civilní morálku a to regulérní zednářství, to je plně podřízeno zákonu. Někteří kolegové teďka začali dělat to, že si třeba ani tu lóži pořádně nezaregistrují nebo někdo nechce být statutárem. Tohle je prostě špatně, protože co nám zákon říká, že se máme registrovat nebo že se zednáři mají registrovat, že se má vést účetnictví v těch ložích a tak podobně, že se má vést poctivě, tak to je prostě dáno. Na druhou stranu si představte, a tím jako to neregulérní zednářství nemá úplně daleko od militantních forem islámu, protože když si v jakékoliv skupině myslíte, že to, co tam děláte, je vlastně nadřazeno tomu právu světskému a že vám někdo v té loži bude určovat, jakým způsobem třeba budete hospodařit nebo že někde prohospodaříte miliony a nebo jakým způsobem budete určovat řešit škodní událost, jak se třeba někteří v nedávné době pokoušeli, tak to už je pak problém a to vůbec do toho zednářství nepatří. To se tam vůbec nemá tahat, to se tam vůbec nemělo objevit. Takže správně se ta, aby se byl velmistr československé, nebo jak byl oficiální název toho správné lože? No, velký mistr nebo velmistr se tak... Já to řeknu fakticky a pak to řeknu s těmi názvy. Ta původní prvorepubliková, to byla Národní veliká lóže československá, se to jmenovalo. Když to bylo obnoveno v roce 90 profesorem Jiřím Silabou, tak z toho vyhodili to národní a zůstalo jenom veliká lóže československá. No a po oddělení Slovenska, tak to velmi iniciativně přejmenovali na veliká lóže České republiky. Nicméně na tom Slovensku jsme měli nějaké lože nebo měli jsme nějaké aktivity, to se prostě nerozdělilo. A fakticky tedy já jsem nastupoval jako velmistr v roce 2007 té velké lože České republiky, která ovšem byla slovenská. A v roce 2009 jsme vlastně samostatně založili se Slováky tu velkou loži slovenskou. Takže byl jsem původně federální velmistr, pak jsem byl zakladatelem té slovenské samostatné národní jakoby velké lože a pak jsem zůstal tím českým. No. Oni mají také, takhle, když tady máme bývalého velmistra, jak se člověk stane velmistrem? On musí dosáhnout toho 33. Ne. Pozor, prosím. Jo. Tyhle ty 33. stupně, to je zase prvkem nějakého neregulérního zednářství. Regulérní zednářství je třístupňové. Je to učeň, tovariš a mistr. Jakoby ty 33, to je nějaký systém z dob Fridricha Velikého. A v tom regulérním je to povoleno, pouze když je to podřízeno té velké loži. Naopak to neregulérní tvoří ještě jakousi superstrukturu nad těmi ložemi, která je ovládá. Takže jako s těmito stupně toho takzvaného skotského ritu, který zase nemá ze Skotskem nic společného s tím tradičním skotským zednářstvím, tam ho vůbec nepraktikují v tom Skotsku, tak ten nemá nic společného. Nicméně, když se ptáte, jak jsem se k tomu vůbec dostal, tak můj trochu vzdálenější příbuzný byl guvernérem Národní banky Československé a byl zakládajícím členem, takže my jsme to měli v rodině. Matka dokonce pomáhala těm zednářům, protože její osobní lékař byl primářem na Františku v nemocnici a byl právě zednář a byl kamarád profesora Charváta, internisty a profesora Silaby, diabetologa. No a oni pak za ní, protože byla archeoložka, tak za ní ty zednáři přišli a požádali jí, jestli by se nepodívala do nějakých muzeí, co tam po nich vůbec zůstalo a nějaké materiály, protože se v té druhé polovině 80. let chtěli dát dohromady. A když by tam šel primář interny, tak by to určitě neuniklo pozornosti tehdejších orgánů, ale když tam přišla badatelka v oboru historie, tak to prošlo. Mm-hmm. Takže já jsem se vlastně s některými z těchto znal ještě před rokem 89, tak jako
víceméně i zájem, i rodinná tradice velely, že jsem byl přijatý. No a potom jako když se ptáte, jak se člověk stane velmistrem, tak máte tam jako docela dost kvalifikačních předpokladů, když mají být splněny. Předně, když chcete být ve výboru té národní organizace, v té takzvané Velké radě, tak musíte předtím předsedat té malé organizaci, té národní. Musíte být takzvaně tím mistrem té lože, nebo stoličním mistrem se tomu říká. No a pak jako chvilku se tomu věnujete a já jsem byl přijatý v roce 1991 a velmistrem jsem byl v roce 2007, tak to bylo po 16 letech vlastně intenzivní práce. Řeknete mi ještě, pane Berane, jednu věc. Zednáři jsou tajná společnost? Ne, není to pravda. Zednáři jsou společnost. Měla by být společnost zase. Jo? Myslím si, že pokud to poslouchají i někteří třeba z těch, kteří nejsou registrováni, tak a hlásí se k tomu regulérnímu, tak nechť toto vemou i jako napomenutí. Pakliže nám zákon říká, že zednářská lože má být registrována jako zapsaný spolek, tak musí být registrována jako zapsaný spolek. Pakliže někdo je statutárem té lože a říká, že tam nebude zapsaný a strká tam nějakého bílého koně, je to okamžitě neregulérní zednářství, má žít podle zákona. Takže ty lože už od první republiky jsou řádně registrované. Ovšem to samotné členství, jakoby to řadové členství, když tam nejste velmistrem nebo mistrem té lože, tak to se bere jako, že je to důvěrná diskrétní záležitost. Je to vlastně trošku i v souladu s tím zákonem o ochraně osobních údajů, protože je to jakýsi náboženský, filozofický postoj a je to jakoby vaše věc. A z druhé strany viděno z toho zednářství jsou dvě věci, které v tom zednářství jsou tajné. A to jsou jména žijících členů, ovšem těch, kteří třeba nemají povinnost té registrace ze zákona a také s výjimkou těch, kteří to o sobě někde veřejně prohlásili, tak tam tak už samozřejmě tajný není. A druhá jsou právě ty tajné značky a rituály. Jinak celé to zednářství je nebo měl by být občanský spolek. Jo, a určitě to není třeba nástroj na vytunelování nějakých evropských fondů, jak si třeba někteří mý kolegové představovali. Právě já jsem si říkal, že veřejných dostupných zdrojů jsem si přečet všechny velmistry té české veliké nebo československé původně veliké lože a prvním velmistrem byl můj prapředek Josef Svatopluk Machar, což jsem až do té doby, než jsem to začal se o to zajímat, tak jsem vůbec netušil, protože moje babička byla sestrou Machara. A takže jsem si říkal, no sakryš, ono se říká, že to je tajný spolek, ale přitom tady je seznam všech velmistrů a ty známé osobnosti té první republiky i další potom, tak teď po 89. roce, tak tam byly uvedeny taky. Navíc tady je seznam, já bych ho tady mohl najít, světově proslulých lidí, kteří byli právě zednáři, například Winston Churchill. Pane redaktore, ono to zednářství je na jedné straně něco trošku diskrétního ve smyslu třeba toho bratrství nebo toho zážitku v lóži a z druhé strany, když to ten člověk dělá pořádně, tak to není nic, za co by se měl stydět a naopak, když třeba jste tím vrcholným funkcionářem, tak ten člověk to musí reprezentovat. Představte si, že by byl reprezentant čehokoliv. Církve, filozofického spolku, včelařského spolku klidně a že by se styděl jako za to včelařství, že by říkal, že je to vlastně špatně. To nejde. Za té první republiky tam byla opravdu elita. Ta první republika je taky trošičku specifická tím, že česká země je hodně jakoby nenábožensky založená. Ovšem to je daný tou pobělohorskou dobou a dané taky tím, že všichni museli věřit na to, na co věřili jejich pán, i když věřili na něco jiného. Prostě nikomu tam nestačilo, že někdo věřil na pána Boha, ale musel věřit a praktikovat tím způsobem jako panstvo. Tak oni pak radši už nevěřili na nic. No a první republika hledala nějaký filozofický, trošku spirituální směr, to, že se to nosilo přeci jenom a to katolictví kvůli Rakousku-Uhersku bylo nepřijatelné nebo pro spoustu z těch elit bylo nepřijatelné, tak si prostě zvolili tohle zednářství a celkem jim to v tom fungovalo.
Zeptám se, proč vlastně, kdy a proč vznikli zednáři a proč se jmenují zednáři? Já jsem si tedy o tom něco přečet, ale pro naše posluchače bych to chtěl slyšet od bývalého velmistra. No tak zednáři. To slovo zednáři je dáno květnatostí českého jazyka. Je to něco jako třeba otočkovo chemické názvo sloví, jinak všude se to říká zedník. Třeba jestli znáte ty detektivky Perry Mason, tak to je Péťa Zedník a Freemason je svobodný zednář, svobodný zedník. Německy taky, jak se říká Freimauri, tak Freimaurer, taky svobodní, francouzsky Francmason. A symbolika je vlastně vzata z dob gotických, z dob stavitelů katedrál, kde ti stavitelé, třeba Petr Padléř, byli nějakými výlučnými vzdělanci té doby. Ta katedrála měla jistý spirituální rozměr, protože to byl vlastně model světa, který oni tam tenkrát stavěli, snažili se nějak stvárnit v tehdy velmi pokročilých technologiích, včetně třeba těch alchymických skel, gotických vitráží. Prostě to byl zázrak na tu dobu, to bylo něco, jako kdyby si stavěli raketoplán na náměstí dneska. A ti stavitelé, oni vlastně nepodléhali nikomu, oni byli svobodní, jakoby těmi svými vědomostmi byli svobodní. Nebyli to nevolníci, nebyli to ani příslušníci církve, nebylo to ani panstvo, bylo to prostě něco zvláštního, ale jako když třeba Petr Padléř přišel do Prahy a asi nějaký šlechtický hejsek by se do něj pustil, tak by asi špatně dopadl. Tak oni byli v tomhle smyslu svobodní. Ale drželi při sobě. No to samozřejmě, protože to byla jedna profese. To je něco podobného, jako třeba automobiloví závodníci taky většinou drží při sobě, když třeba soutěžejí, tak jako ti zednáři taky. Jako držet při sobě, když držím při sobě, předávám si znalosti a něco tvořím, tak to není nic špatného. Špatné je to neregulární pojetí, když držím při sobě kradu a ještě to vydávám za nějaké zednářské tajemství. To je normální lumpárna, to není žádný tajemství. Kdy vlastně vzniklo svobodné zednářství? Znáte nebo znají zednáři datum vzniku vůbec toho? Přesné datum se omlouvám, to si nepamatuju, ale letopočet je 1717. Tak to myslím na rok, nemyslím na den. Takže tomu bylo poměrně nedávno, tomu bylo 300 let. Ale ten rok 1717 je rokem, kdy 4 londýnské lože se daly dohromady a založili jakoby tu zastřešující organizaci. Představte si jinou paralelu, že by to byly třeba 4 fotbalové kluby, kteří nějakým způsobem prostě čutali tím míčem, jo, možná i každý jinak, jeden třeba do brány, druhý do dveří a z různých rozměrů, a tím, že se dali dohromady, založili ten svaz a dali tomu nějakou jednotnou fazónu. Tak k tomu v tom zednářství došlo v roce 1717. A následně 4 roky na to evangelický pastor Anderson píše takzvané staré konstituce, které jsou platným kanonickým textem pro ty zednáře až dodnes. Může technickou? No. Nebylo to 1723? Jo, 1723, promiňte. Jsem říkal 17? 21. Ne, 23, omlouvám se. 23 byl Anderson. A vlastně za první republiky tady existovala taková krásná knížka, kde byl srovnán ten překlad teda do češtiny Andersonových konstitucí s řádem jednoty bratrské od Jana Amose Komenského. A ten Anderson to od toho Komenského v podstatě popsal. Ne úplně jako slovo do slova, ale prostě celý ten princip, dokonce i kapitoly jsou tam členěny podobným způsobem. A v té době se zase na ten copyright tolik nehrálo, to bylo vlastně dobře, že jo? I knihy se dlouhou dobu opisovaly v klášteřích, ale jenom teda ten Komenský a ne Komenius jako má třeba jako Čech původem, byť musel chudák emigrovat, tak u zednářů má velkou váhu, opravdu velkou. Je to brán jako jeden z takových předchůdců zednářství. Další taková otázka z té historie. Zednáři byli zpočátku především katolickou církví pronásledování, byli
exkomunikováni velmi často a dokonce jsem se někde dočetl, že tam byly i snahy o v době končící teda snahy o nějakém exemplárním potrestání těch zednářů jako neznabohů a odpíračů Krista Ježíše a odpíračů Pána Boha. Jak to tedy bylo? Proč byli tak v kladbě u katolické církve nebo u církve křesťanské vůbec? Já si myslím, že to bylo celou tou dobou, tak jak byla dána. Tam nezapomínejte na to, že nejde o zednářství, ale jde i třeba o dobu, kdy to lidstvo nějakým způsobem začínalo poznávat sama sebe. Zednářem byl třeba Isaac Newton. Ano. A vemte si třeba, jaký šok v těch církevních kruzích udělali Darwinovy teorie. Že člověka nestvořil Bůh, ale že vzniknul z nějakého opičáka. To bylo jako pro tu církev daleko větší šok než celé zednářství dohromady. Ale problém je, že ta církev v té době hrála roli především schraňovače nebo opatrovníka těch konzervativních hodnot. Byť třeba v tom dobrém slova smyslu, ono se jako tomhle říká, že třeba to baroko bylo špatný, vůbec nebylo špatný. Krásný paláce se stavěly, Vivaldi skládal nádhernou duchovní hudbu. A to nebyla žádná doba temná, ale prostě v té době vzniká tato intelektuální konkurence. Na té církvi se to samozřejmě nelíbilo, protože oni říkali něco jiného, měli vlastní názor a tak se to mezi sebou trošku třelo, ale myslím si, že je to konkurence, která je 100 nebo 200 let stará, není to současný problém. Zase s tím regulérním. To neregulérní je jinak, ale tohle regulérní má k církvi a vůbec k náboženství kladný vztah. Naopak v každé loži leží na tom oltáři Bible, kružidlo a uhelník. Bez té knihy, tím se to taky odlišuje od toho neregulárního toho orientu, protože bez té knihy posvátného zákona nemůžete tu loži jakoby vůbec otevřít. A ten orient tam má co? Buď to nic, nebo tam má bílou knihu, nebo tam má nějakou konstituci, jakoby prostě pravidla sebe sama, která si stvořili. Než to ten jako opravdový zednář věří, jakoby on nemusí být praktikující v nějaké církvi nebo v něčem, ale jakoby věří třeba na nějaký hlubší smysl, nebo to může být třeba přírodověc, který věří jistě, na hlubší smysl přírody. To se mi teď nahrál na otázku. Takže zednáři jsou věřící ve smyslu definice církve, anebo jsou nevěřící v tom smyslu církevním, v Boha? No to je těžký, já nejsem nějaký teolog, já nedokážu... Zeptám se jinak. Mohou členové zednářů, na jakékoliv úrovni, například chodit ke zpovědi, chodit na mše? No jasně, spousta jich chodí. To není vůbec nic zakázaného. Ke zpovědi, na mše, do kostela, ženit se v kostele, naopak. To je dobře, když to dělají. Takže proč ta církev teda až do toho koncilu, já myslím, že ten druhý vatikánský koncil byl v 60. letech za Jana 23., jestli se nepletu, tak ten tam teprve zmírnil tu nenávist proti zednářům, ale do té doby byli, třeba si pamatuju ještě na Piary 11., co jsem četl, že ten řekl, že zednáři jsou úhlavními nepřáteli katolické církve. No, vemte to jinak. První je opravdu ta historická konkurence, která je nějakých 100-200 a více let stará. A ta tady byla. A prostě, když se na to koukáte z hlediska té historické konkurence a ne z té současnosti, tak tam to je. A druhý daleko větší organizovaný problém je, že jako u toho zednářů, jak to není úplně vidět. Když to máte v církvi, tak vidíte, který je katolík, vidíte, který je evangelík a vidíte, který je nějaká letničářská sekta. No. A u těch regulérních zednářů, třeba když bychom vzali tu jako největší církev, třeba v tomto příměru jenom tu katolickou, byť uznáváme všechny slušné církve,
tak jako ta, to, co je třeba kolem té velké lože anglické, to je jakoby ta katolická, tam je mnoho milionů členů po světě. Ale tak, ta, pardon, zase no. Dneska, ale v Anglii mají katolici menšinu, tam jsou přeci anglikánská církev. Ne, já přirovnávám jenom ty církve k těm zednářským obediencím, omlouvám se, možná jsem se do toho trošičku zamotal. Ale pak jako je to něco podobného, jako prostě, když byste křesťanskou víru srovnával s nějakými šílenci z letničářské sekty. A vemte si, že prostě někteří jako i do České republiky se to částečně dostalo a někteří prostě tam opravdu tahají prostě ten biznis třeba nebo i nějaké divné transakce jako zednářské tajemství. Jo, ještě v té Francii, Itálii, kor, tak tam se to plete do politiky, je z toho každou chvíli nějaký skandál a oni to nejsou ti praktikující zednáři, oni jsou to v podstatě zednářsky organizovaní neomarxisté už dneska. Takže to v podstatě se změnilo na ten neregulérně na sektu. Ano. Jakousi. Neregulérní zednářství je v podstatě sekta. To platí i o tom Velkém Orientu tady u nás. No a oni ti kolegové z toho Velkého Orientu vlastně za mé éry, tak oni přistoupili k té naší regulérní doktríně. Oni tedy slavnostně slíbili, že tohle dělat nebudou. A teď si nejsem jistý, jestli úplně všichni si ten slib dobře zapamatovali, ale to je otázka svědomí. Jasně. Pane Berane, ještě se zeptám. Velmistři jsou voleni na určité období, jsou voleni nebo jmenováni, nebo jakým způsobem člověk se stane velmistrem? Vy jste říkali, že to trvalo 16 let tvrdé práce, ale to vás tam někdo jmenuje, nebo zvolí, nebo vylosuje, jak to je? Ne, to se nelosuje. To období. Máte zase dva takové systémy. Ty evropské mandáty jsou většinou tříleté, někde třeba ve Švýcarsku mají čtyřletý. V Americe mají jednoletý, tam mají nějaký trošku jiný systém jakoby kariérního postupu v těch funkcích, že vlastně, když tam nastoupíte do toho týmu, tak každý rok střídáte tu jednu funkci a jdete do té vyšší, kterou vykonáváte právě jeden rok. Takže v Americe jednoleté, u nás tříleté a podobně jako v té nazvaně malé loži, prostě v tom společenství, které se schází, tak i v té velké loži je to určeno volbou, tajnou volbou. Tajnou volbou, to znamená něco podobného, jako je volba papeže. V podstatě. V podstatě, tak. Byť tam není konkláve, jako když se nedohodnou, tak se třeba rozhádají a je to nějaký skandálek, ale jako není to, že by zazděli prostě v nějakém ložovém domě. Vy jste byl velmistrem v letech 2007 až 2009, jestli se... 2007 až 10. Až 10. To znamená, že skončila vaše funkční období? Je to podobné jako děkan fakulty. Už podobně nemůže být znovu ten člověk zvolen třeba, jako když má tady u nás... že může být prezident zvolen na dvě volební období ve Spojených státech, taky v Rusku. Takže... Může být nebo podle většiny těch našich pravidel a podle i našich historických pravidel můžete mít dvě období. Jako může to být, ale já o to druhé období jsem neusiloval. Možná, že když bych se snažil, tak bych to nějakým způsobem uhrál, ale já jsem to chtěl dělat pro radost. Chtěl jsem také na Slovensku založit tu novou organizaci, to se mi povedlo, takže spíš mi šlo o to, že odejdu z té funkce s nějakými referencemi, než abych se jí tam držel a to druhý období, aby si říkali, kdy on už vypadne. Tak další ta otázka je, vy jste říkal bývalý, jste v současné době ještě takhle, říká se, že Černoch, bývalý Černoch je nesmysl, bývalý komunista je nesmysl, bývalý generál je nesmysl, protože jednou generál, vždycky generál. Jste členem zednářské lože i v současné době? Já jsem byl za doby toho velmistra pana Gergela ze zednářské veleloži, teda z té organizace vyloučený právě kvůli kritice nějakých transakcí a toho neregulérního zednářství. A to lze? No, to je otázka, protože vemte si, že zednářem byl třeba i Anders Breivik.
No tak v takovýchto případech se samozřejmě ta zednářská komunita snaží toho takového stigmatu zbavit, jo, aby jsme mohli říct, že prostě tenhle ano, ale byl to omyl a on už mezi náma dávno není. Tak jako to může být. Způsob tedy, jakým to vykonával soudce od pana Gergela jistý pan Kašík z Brna, tak jako přijatelný mi moc není, ale myslím si, že jako tato debata není o panu Kašíkovi, ale že je o těch principech, a myslím si, že když jednotlivec udělá nějakou lumpárnu, tak jako že to ještě neznamená, že tam jsou lumpové všichni. Já to vnímám jako, když bych byl třeba bývalým předsedou nějakého fotbalového klubu a prostě ten fotbal si myslím, že je dobrá hra, třeba, že by se měl hrát, jo. A teď si představte, že bych jako říkal třeba tady na mikrofon nebo do éteru, kluci, neblbněte, neberte vůbec ten míč do ruky, protože jsme tam měli nějakýho pana Peltu. Jo. Takže podobně nebudu říkat, nechoďte do zednářství, protože tam nějaký třeba ten pán, který ho jsem jmenoval, nebo jiný, ale jako myslím si, že je to jakoby nějaká historická věc, jo, že je tam spousta zajímavé filozofie. Já nechápu, že velmistra vyloučí za kritiku. Já bych řekl, že za kritiku se nevylučuje, za kritiku, pokud je oprávněná, se děkuje. No tak já jsem byl vyloučený tedy společníky té firmy, kteří byli v tom tribunálu, kterou jsem kritizoval, takže to je jenom... A to ti ostatní členové té lože se nepostavili za to, za vás? Víte, to je složité. Ona je to divný takový. Ona je to taková jako táhnoucí se věc. Část se postavila, část se nepostavila. Část mi stále ještě říká bratře. Jo, část mě zve do těch loží, dokonce se tam zvou mě tam, abych se tam přišel občas podívat. Takže ono je to prostě takové, já bych to teď neřešil. A ještě jako v mé současné pozici, když kandiduju do politiky, tak je tam ještě jeden takový institut. To, že za první republiky, když ten zednář třeba kandidoval na nějakého poslance nebo ministra, tak si vzal v té loži takzvaně dovolenou. Bylo to ze dvou důvodů. Za prvé, aby se právě nevykládalo, že zednáři tam všecko organizujou, to, že pak tam jako není na tu dobu výkonu té funkce. A druhé je daleko pragmatičtější, jako aby ho bratři neotravovali. Třeba s nějakými veřejnými zakázkami nebo něčím takovým, což samozřejmě v každé takovéhle komunitě nelze vyloučit. A svým způsobem v té mé současné situaci, ve které jsem, tak já neříkám, že jsem rád, ale prostě když bych byl členem, aktivním členem, konce bývalým předsedou nějaké takové organizace, kde se děly nějaké transakční záležitosti, třeba velmi podobné Čapímu hnízdu, a novináři mě v tom vyprali, tak ztrácím body. Ano. No, dneska ztrácí body, podívejte se, dneska rezignoval další ministr, pan Krčál, protože opisoval diplomku, a mě by zajímalo, kolik těch ministrů ještě bude. Takže máte pravdu. Zeptám se ještě na jinou věc. Vy jste říkal, že jste se podíval i do zahraničí, stýkal jste se s těmi kolegy, bratry, zednáři. Jak vás berou jako bývalého velmistra tam v tom zahraničí, když se s nima potkáte někde? V zahraničí? Mhm. Stále jako bývalého velmistra. Tam se nic nezměnilo. A ti současní členové, jak se k vám chovají? Řekl bych, že většina přátelsky a slušně. Prostě ty přátelé, které jsem si tam nadělal, tak ty jsem nestratil. Šťastný to muž. Naopak jsem rád. Když jsem se v 77. roce stal asociálem, tak mi známí lidé radši přecházeli na druhý chodník a mě nemuseli pozdravit. Proto se ptám, když vás vyloučili, protože jste upozorňoval na svinstva, která se tam dělá, tak... No tak samozřejmě ti aktivní účastníci některých z těch procesů, tak
asi mě moc rádi nemají, asi mě moc nemusí, což se dá předpokládat. No, já doufám, že za nějakou dobu, a přeju i tomu novému vedení, aby tohle jako z té velké lože úplně vyhodili a aby nějakým způsobem zase kráčela tím směrem, kterým to zemnářství kráčet má. Vy kandidujete teď za... Ještě se tam jednou. Mohou být svobodní zednáři, členové, tedy nějaké lože, zároveň členy politické strany, nebo musí být apolitičtí? No tak on by neměl, jako ze členství s politickou stranou, to je naprosto v pořádku, pakliže to není nějaká strana neonacistická nebo něco podobného. Problém byl dost velký a pořád se to přemílá, zda může být zednář členem komunistické strany. Ano. U nás teda to bylo tak, že minulé členství v KSČ za minulého režimu byla podezřelá okolnost, kde bylo možno jako výjimečně třeba někoho, že byl dobrý, byl tam třeba omylem, nebyl to nějaký aktivní bolševik, ale byla to podezřelá okolnost a zásadně se nebrali bývalí konfidenti STB. No tak to je jasný, pokud se ho někdo věděli. No a jaká je role té současné komunistické strany, Bůh suď k tomu, ani nejsem teď aktivním zednářem, tak se k tomu ani nemusím vyjadřovat naštěstí. Zeptám se, to znamená, že velmistr, který, nebo člověk, zednář, který kandidoval na velmistra, tak nemohl být členem komunistické strany. Ne, neměl by být. Nejenom velmistr, kdokoliv, kdo se ucházel o členství v té organizaci. To bylo to, prostě ta organizace si vybírá, že jo? Každá organizace si vybírá, i ta politická strana si vybírá, tak jako pokud byl někdo členem kterékoliv normální politické strany, tak to je jako jeho občanská záležitost, kterou to zednářství vůbec neřeší. No, mně se jedná o to předlistopadové členství v těch partajích, protože to bylo trochu něco jiného, že jo? No a on je to rozdíl, jako proč tam ty lidi lezli, jo? Někteří tam lezli vyloženě z blbosti, jiní tam lezli z prospěchářství. Pak jsem měl třeba taky jednoho kamaráda, který po 17. listopadu vlezl tedy do té partaje, měl s tím trošku morální dilema, ale 18. listopadu ráno jim tam přinesl tu rudou knížku, takhle jim to položil na stůl a řekl, a v tomhle já vymlátíte studenty, v tomhle já nebudu. Jo. Si vemte, jako to musíte posoudit potom individuálně, jestli prostě takovýhleho člověka, který projevil osobní statečnost a neudával, tak jestli ho tam vemete nebo nevemete, to o tom se prostě musí hovořit. Jo. Tam nemůžete udělat v tomhle jednoznačné dogma, ale kdo tedy byl tím konfidentem STB, tak tam už se to bralo, takže on to podepisoval s tím, že ví, že bude udávat a že tak pravděpodobně činil. 90% usvědčených nebo lidí, kteří se tady a něco znamenají v politice, tak tvrdí, že tam nebyli, že to je nesmysl. Podívejme se na současného premiéra, který tam prohrál ten soud, ten Slovenský ústav paměti národa, tam má jasné doklady, má tam informace, které dodával o spolupracovnících, ale pan Babiš neustále tvrdí, že všichni kradnou, ale on maká a že nikdy vědomě nebyl žádným práskačem. Takže ty lidé, mnozí z těch lidí, kteří to podepsali, tak nemají vůbec svědomí a do té politiky se drou. Co s takovými lidmi, kde by dělali, otázka rozdělená na A a B, za prvé zednáři, a co by s takovými lidmi, kteří by se spali jako čekatelé do SPD, jak by se s nimi mělo nakládat? Tak já si myslím, já bych v tomhle tom jako příliš nerozlišoval, Jestli třeba tu svoji současnou afiliaci vidím taky do jisté míry jako výběrovou organizaci, no tak asi tam nechceme, když to řeklo vulgárním slovem, nechceme tam ani fízly, nechceme tam ani neonacisty, tak si myslím, že takovýto člověk by měl být především nevybrán jo, do kterékoliv organizace, která to slušně myslí. Víte, proč to, pane Brane, mluvím? Na Facebooku je teďka velice aktivní jakýsi člověk, který se chtěl dostat na kandidátku
byl velice aktivní, velice se snažil v SPD pracovat, pracoval dobře. A teprve, když se sestavovaly parlamentní kandidátky, tak tam člověk musí uvést i své majetkové poměry, aby se tam... A ten člověk byl v insolvenci, to znamená, že na něj útočili exekutoři a on vyhlásil osobní bankrot. A pak se strašně divil, že ho z té kandidátky vyškrtli, protože si žádná strana nemůže dovolit, aby kandidoval do zákonodárného sboru republiky člověk, který sám porušoval zákony. No tak to je samozřejmě správný postup. A pokud se mě ptáte na to svobodné zednářství, tak tam by měl být ten uchazeč o to členství svobodný. Takže zednáři neberou ani nikoho, kdo je na podpoře. Protože na něj musí makat jiní. Potom. Ano, ano. Jo, a v insolvenci také ne. Zase z druhé strany může se stát něco každému. Jo, můžete nějakým třeba i nezaviněným způsobem spáchat autonehodu, že vám nějaký opilec prostě spadne z příkopu pod auto a vy ho mobilem přejedete a pak třeba za to dostanete ještě podmínku. Že tyhle věci je zase, si myslím, při všech příležitostech. Individuálně se to řeší. V tom na spolku individuálně, ale jako zažil jsem v tom zednářství taky, že se nám tam cpal nějaký, který byl víceméně na podpoře a cpal se nám tam už a priori s tím, že teda mu ti zednáři budou pomáhat. Jo? Ano. Tak jsem mu jako velmi řekl, ať nejdřív si najde práci a pak ať přijde. Jasně. Zeptám se na tu teď na ty neregulární. Na ten Velký Orient. Proč se to jmenuje Velký Orient? Nevíte to náhodou? No, ono se to totiž prezentuje jako představitelé zednářství u nás v Jeloži Velký Orient. A teprve, když se podíváte na ten internet pozorněji, pak tam vidíte tu velikou loži České republiky. No to jsou trošku někteří ti bývalí kolegové z toho Velkého Orientu, kteří se snaží trošku přepisovat dějiny. Že třeba zednářství nebylo založeno někdy ve 20. letech u nás, nebo první lože 1919, ale že bylo založeno někdy v 80. koncem 80. let v Paříži, což jako není pravda. No, takže oni jako ty řekli, že ty jejich zásluhy trošku zveličují. Oni se vlastně měli zregularizovat původně a ty jejich lože měly vlastně po té teda regularizaci, po té přísaze, kde vlastně oni byli povinni i akceptovat ten rituál náš s tou Biblí, s tou knihou posvátného zákona a dodržovat ho, tak se z nich měly stát jakoby individuální lože, prostě měl to být svazek jednotlivých loží. Hmm. Jako když tam nějaká struktura pořád drží ten Velký Orient a dělá tam třeba i nějakou nezdobu trošku, tak myslím, že je to špatně a že by se tohodle mělo nechat. Poslední téma před přestávkou, pane Berane, velice zajímavé téma. A prozradím, že jste mi to řekl před vysíláním, ale bylo to tak zajímavé, že se k tomu musím vrátit. Vy jste řekl, že v podstatě americká ústava je sepsaná zednáři a že Spojené státy mají aspoň třetina prezidentů byla členy zednářské nebo zednáři a ústava de facto je zednářská. Spojené státy, že jsou zednářský stát. No v podstatě já tomu říkám, že to bylo sepsáno jako zednářská republika, protože oni to dávali dohromady, oni ti zednáři byli jako znalí, byli osvícenci, dávali dohromady to nejlepší, co tenkrát mohli, no a sepsali tu americkou ústavu. Takže když se ptáme o nějakém světovém spiknutí, tak v podstatě to originální světové spiknutí se jmenuje Spojené státy americké. Proč se ptám, jeden z velmi významných stát velmistr byl i Albert Pike. Albert Pike je na jednu stranu velice vysoce vzdělaný člověk, on perfektně plyně hovořil 26 jazyky, slovem i písmem. Ale on to je, který založil nový světový řád, kterého se chytli samozřejmě bankéři. Jak je možné, ptám se, že člověk, který byl velmistrem zednářů, na druhou stranu
osnoval vznik v podstatě dalšího spolku nejbohatších lidí, nový světový řád, který má jasné daný cíl ovládnout svět. Jak je to možné? Já si myslím, že v té době, že se, ona možná i v dnešní době, že se všechny ty různé trendy prolínaly. Že on zakládal to i to. A kromě toho, teda, když jsme se bavili o tom 33-stupňovém zednářství, tak ten Albert Pike jako hodně právě sepsal o tom takzvaném skotském ritu. A on ten skotský ritus je trošku jako slepenec, kde je daná dohromady ta základní zednářská. O tom skotském ritu bych si rád popovídal díl, protože to je zajímavý po přestávce. Jenom teď bych si můžu poprosit k tomu Albertu Pajkovi, protože já jsem se dočetl, že on byl právě zasvěcen v 33. stupni. Víte, v tom klasickém zednářství se vždycky říká, že ten 33. stupeň není výše než ten třetí, než ten zednář mistr. A právě to, když někdo říká, že ten 33. že je někde výš, tak je to jedním z těch prvků právě té neregularity toho zednářství. Problém je v tom, že ta velká lože, ta základní organizace, ta národní organizace, združuje všechny zednáře, ty učně, tovaryše a mistry, a ta velká lože musí být suverénní. Nesmí být nikým ovládána, nesmí být ovládána mafií jako P2, nesmí být ovládána politickou stranou, nesmí být ovládána skotským rytem, jako je to třeba u neregulérních zednářů. Ta musí být suverénní. A když si někdo vedle toho praktikuje skotský ritus a dělá si svých 33 zasvěcení, tak jako budíš, je to jeho soukromý problém. A stejně se dneska ten skotský ritus nepraktikuje po těch jednotlivých stupních. Jo, oni zasvěcují do 4., 14., 18., pak 30., 32., 33. A celý to mezi tím vynechávají. Takže už to taky není pravda, že by to brali kus pokuse. A úplně poslední otázka. Vy si pak víte, pane Beranek, kdo byl první, kdo po zvolení, po konkláve na papeže Františka, kdo papeži Františkovi poslal úplně první zdravici? Velmistr P2. To není možný. Byl první. Počkejte, P2 anebo italské velelože? To je rozdíl. Tam psali italské P2. No tak to asi nebyla italská P2. Asi nebyla, ale dostal od P2, dostal jako první blahopřání, dostal papež František s tím, že mu gratulují, že konečně zvítězil člověk, který chápe problematiku světa. Můžeme když tak po pauze probrat ještě trošku tu Itálii, protože ta Itálie je taky specifický případ, ale jenom bych teda uvedl k tomu, že ta P2 v podstatě v té Itálii už neexistuje. Takže pokud to někdo, P2 tam bylo jasně psáno. No a nebo to někde bulvární novinář špatně rozepsal a byl to regulérní italský velmistr, což pak samozřejmě je na místě, aby poblahopřál, protože ale tam bylo psáno, že to je mafie. P2. Že je ovládaná mafii. Já bych potřeboval k tomu znát jméno. Případně i některé ty italské funkcionáře mám v telefonu, tak se můžu optat. Optejte se, tam nebylo jméno, jenom že první, kdo pogratuloval, psali to, mainstream to psal tehdy, že byl velmistr lože, zednářské lože P2. Musíme prověřit, nedokážu na tohle reagovat. Jasný, takže já jenom, že nás to tehdy zarazilo, jo, a takže vážení posluchači, my si teď dáme s panem bývalým velmistrem zednářské veliké lože České republiky, si dáme a potom si budeme povídat dál o těch skotských rytech právě a vy potom můžete psát SMSky z dotazí nebo volat na telefon 731 720 756, protože ve 4:09 zapnu studiový telefon. Teď už si pustíme tu hudbu a jdeme si trošičku odpočinout. Máme po přestávce. Ještě jednou dobrý večer, pane Berane. Dobrý večer, pane redaktore, a zejména dobrý večer, milí posluchači.
Tak teď je prostor pro vás, můžete telefonovat, otázky přímo do vysílání ohledně zednářů, co vás napadne, nebo psát SMSky. A než se k tomu odhodláte, tak bychom se vrátili k těm skotským rýtům. To by mě tedy zajímalo samotného. No, jak je uděláno vlastně to současné regulérní zednářství, tak to je opravdu třístupňový systém v té loži. To je učeň, to je ten, když je přijatý, pak je to tovariš a pak je z něj mistr. A kromě toho ještě, když třeba si to jakoby nějakým způsobem odsloužíte, nebo chcete v tom nějakým způsobem pokračovat, dál se vzdělávat, tak je tam nějaký takový institut jakoby dalšího zednářského vzdělávání, ale těch nadstavbových rytů, v angličtině se tomu říkají higher and side degrees, jakoby vyšší a pobočné stupně tomu říkají. Taky jich celá řada. Kromě toho skotského ritu je to třeba Yorkský ritus, je to Mark Masonry, je to Memphis Misraim. Se podíváte do těch zednářských katalogů, tak tam dokonce mají nějaké odnože, které si hrají na templáře. Můžete si tam koupit kompletní templářský kroj. Je to teda děsně drahý a ty příspěvky jsou tam taky děsně drahý. Jo? Ale prostě, když si někdo na to chce hrát v rámci toho zednářství, tak to může. Někde, že v podstatě zednáři navazovali na templáře. No, ono se to říká zejména z důvodu nějaké historické kontinuity, že ty templáři tenkrát z Francie utekli do Skotska a že některé ty opravdu staré lože skotské starobylé jsou opravdu starobylé a jsou dochovány ještě před tím rokem 1717, ale upřímně řečeno, neviděl bych úplně nějakou přímou dějinou kontinuitu mezi tím templářským řádem a mezi tím současným moderním zednářstvím. Určitě je tam celá řada inspirací, podobně jako třeba z toho stavitelství katedrál, ale upřímně nevěřím tomu, že se to nějak takhle jako úplně vyvinulo a že je to totéž. Tak vrátíme se k těm rytům. Kde se vzalo to, jak jsme se o tom bavili, že ti neregulérní dělají ty všelijaké ošklivé, abych to tak řekl, rituály. Já jsem se někdy dočetl, že dokonce oni používají dětskou krev a takovéhle věci. Z čeho to vzniklo? No, já bych řekl, že tohle je především pomluva a tohle je něco, co dává dohromady ty klasické zednáře, například s nějakými satanistickými sektami. Žádná krev, viděl jsem spousty jakoby těch rituálů, v různých zemích, různých těch rytů základních i nadstavbových, různě udělaných. Neviděl jsem tam nikdy, že by tam tekla krev, nebo že by tam někoho tloukli, někoho ponižovali, nebo něco takového. V jednom třeba německém rituálu, když vás povyšují z učně na tovariše, tak ten mistr té lože potom vlepí tomu tovariši takový malý políček a říká mu, teď už můžeš jít do světa, ale je to symbolické, není to, že by se v té loži prali nebo fackovali. Tady právě mám dotaz. Dobrý večer. Teď i americká dolarová bankovka má templářské znaky. To znamená, že teda templářské zednářské znaky, to znamená, že zednáři ovrážejí Ameriku, ptá se Robert. No tak ono se můžete podívat i na euráky, tam máte taky spousty mostů a hvězd a svým způsobem tohle k té symbolice patří taky, ale já bych to nějak nelimitoval na tu symboliku zednářskou, je to prostě nějakým způsobem symbolika dobová a ta Amerika při svém vzniku vlastně té republiky a toho uspořádání. Amerika je vlastně vyšla z nějaké konstituční monarchie svým způsobem, kde toho nejlepšího, toho prezidenta
volí na dočasné období a snaží se vybrat toho nejlepšího z nich. Takže oni tam vlastně vyhodili takovou tu rodovou nebo genetickou předurčenost, ale snažili se prostě z toho rozvoje průmyslu, z toho rozvoje společnosti vybrat to nejlepší, co tam bylo, a dali to dohromady. No a samozřejmě ta symbolika tam je, ale teda jako když se budeme bavit o té pyramidě, tak pod tou pyramidou je napsáno In God We Trust. Spoléháme na Boha. Tak jako jestli tohle jsou satanisti, když tam mají pod pyramidou, že na toho Boha spoléhají, tak já nevím, myslím si, že spíš ne. Bere se ta pyramida taková, je symbolem nového světového řádu. A už jsme se bavili o zakladateli Albertu, nebo jedním ze zakladatelů, on, že nový světový řád v podstatě založil už dříve, ale Albert Pike, že tam byl u toho a ten symbol toho nového světového řádu je právě ta pyramida s tím okem. A to tam je. No to tam je. Zase na druhou stranu se říká o té zednářské symbolice, že nějakým způsobem vychází už z té symboliky egyptské. Že jsou to nějaká prostě stará mystéria, na která je v tomto navazováno. A určitě my jako mnoho třeba z té egyptské vzdělanosti máme. Konec konců je to i starý zákon, když ty Židi utíkali od toho faraona, tak my si to neseme sebou. Další dotaz od posluchačky Evy. Dobrý večer. Můžete vysvětlit rozdíl mezi zednáři a židozednáři? Tvrdí se, že židozednáři jsou hlavní silou nového světového řádu a ovládají svět. No tak ten pojem židozednáři, to bych řekl, že je trošku z nacistické éry a že je nějakým způsobem překonaný. Předně tedy vůbec organizace toho mezinárodního zednářského svazku, ona je to jakoby síť, jo, anglicky řečeno network. Není tam vlastně někdo, kdo by to celé řídil. Jsou to suverénní národní obedience, které se uznávají jedna s druhou. Samozřejmě podle toho, jak jsou, ale to máte třeba i v průmyslu, jak je někdo tradiční nebo průmyslově silný, tak když jako od něj dostanete patent nebo dostanete doktorát z lepší univerzity, tak je to nějakým způsobem bráno. Tak asi takovou nejtradičnější autoritou je ta Spojená velká lože anglická, kde tedy velmistrem tradičním je vévoda z Kentu, jeho královská výsost, tedy známe se osobně a je to bratranec současné královny. Pak druhou takovou autoritou je roční konference amerických velmistrů, kde vlastně není jeden jediný velmistr pro celé Spojené státy, ale po těch jednotlivých státech, co stát to velmistr, a oni se tam jednou právě do roka scházejí a třeba rozhodují o tom, koho uznají, koho neuznají. No a pak se vlastně uznáváte jakoby na bázi toho národního uznání, takže není pravda, že by někdo z Izraele nebo z Londýna nebo z Washingtonu prostě nařídil, že to bude takhle. Jsou jiné tajné spolky, které vlastně vznikly na bázi zednářství, je to především Rotary Alliance. A to jsou takové, řekl bych, trošku zednářsko-derivativní spolky, protože v tom Rotary třeba tam chtěli dělat biznis, ale jakoby férovej biznis. Chtěli tam združovat nejlepší osobnosti. Byli to zednáři, ale do té lože se jim to nehodilo. Tak si založili to Rotary. A Rotary třeba, když se podíváte, tak to je centrální řízenost té Ameriky. Tam vlastně ten současný guvernér toho Rotary je podřízený té Americe, kdežto třeba český velmistr není podřízený někomu. Ten je vlastně samostatný na svém území. Mám tady jenom krátkou SMS-ku od Tomáše. Pánové, slíbili jste, že budete mluvit o P2. Zapomněli jste na to, tak to jenom připomínám, Tomáš. No dobře, pane Tomáši, zdravím pěkně, tak chcete P2, aneb Propaganda 2, tak to bylo opravdu neregulérní zednářské uskupení na území Itálie, které bylo tak spřaženo z mafií a udělalo spousty nezdoby. A udělalo v podstatě i velký zmatek v Evropě.
Protože právě došlo k tomu, že na bázi toho P2, když to tam vzniklo a byla z toho ostuda, tak právě ta velká lože anglická jako nejtradičnější certifikační autorita oduznala to italské zednářství. Oni prostě prohlásili, že v Itálii nejsou zednáři, tam jsou nějaký mafiáni, tak to tu Itálii nebudeme uznávat. A potom italský velmistr bývalý Giuliano de Bernardi, jehož manželka, teď nevím přesně ten příbuzenský vztah, ale byla šlechtična tedy a byla zase příbuznou nějakého vysokého anglického zednáře, tak on tam založil nové uskupení anglické pod tou Anglií jakoby, a mezi tím tedy oni si tam udělali Italové pořádek. A tak poté, co si udělali pořádek, tak zbytek Evropy uznal to původní. Takže pak, když jsme jezdili na ty světové kongresy, tak tam byli dva italští velmistři. Já jsem se s oběma kamarádil, jak s Gustavem, tak s Fabiem. A nikdy teda tyhle dva si nesedli spolu ke stolu. Tak jak je to ta P2? Je to v Itálii, není to v Itálii? Nebo co je? Ona funguje. No P2, já bych řekl teda na bázi mých znalostí, samozřejmě nejsem žádným zpravodajským důstojníkem a současné mafiánské poměry v Itálii neznám, ale jako co se týče teda obou těchto uskupení, která jsem jmenoval, tak tam žádná P2 už nebyla. Fungovaly zcela normálně, zcela klasicky jako ty zednáři. Jinak teda ještě velká lože italská má jednu zajímavou vlastnost, že je to nejbohatší velká lože v Evropě. Protože když nastoupil Mussolini, tak ty zednáře zakázal, všechno jim zrekvíroval. Nicméně potom, když byla Itálie buď to dobita nebo osvobozena, prostě když skončila druhá světová válka, no tak velitel okupační armády v Itálii byl zednář a americký prezident taky. No a tak prostě oni přišli... Takhle máte na mysli teda prezidenta Trumena. Ano, ano. A oni přišli, jako ty zednáři, přišli za s tím generálem americkým a žádali svůj majetek zpátky. A ten jim tam prostě vrátil všechny baráky, všechny paláce. Takže ten italský velmistr, to je placená funkce, on má asi 80 tisíc euro ročně, nebo nějaký takovýhle plat, má osobní Mercedes, dvě osobní sekretářky a žije tam v paláci někde nad Římem a kouká se z toho jednoho z těch římských vršků na papežský chrám. Takže oni ti Italové jsou jako hodně bohatí v tom nemovitém majetku. Ty jsi mi zase napověděl, tady máme telefon, tak já ho vezmu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, posluchač Pavel, České Budějovice. Zdravím, Pavel. Dobrý večer. Já vám zdravím, pánové, a já bych měl taky dotaz. Já se chci zeptat, jestli mají nějak ošetření třeba zednáři ve svých řadách, pokud jsou členové třeba spolku v organizaci třeba George Soroše, protože ten spam se snaží ovládat vlastně média, politiky, všechny rozložit tu Evropu, jestli tohleto má to zednářství nějak ošetření. A pak se chci zeptat, protože jestli o tom pan Beran neví, že Macron má jezuitské vzdělání a je napojen na Vatikán tímhletím, protože papež František je jezuita, a je taky Macron členem Velkého Orientu, což je francouzská tarlesta, odnož a zednářská. A teď on jednal ve Vatikánu s Františkem o podpoře islámu. A také jednal o tom, že jak se mají prodávat kostely muslimům a že se z nich mají stávat mešity. A v září tohoto roku se má v Římě na konferenci jednat o sjednocení pravidel o prodeji těchto kostelů. Tak jestli o tom něco neví. Tak a to je všechno. Děkuju moc krát. Takže první neschranou. První otázka byla, teď mi to vypadlo. Macron tam byl.
To byla ta druhá otázka, Macron. Jo, a neziskovky, neziskovky Soroše. Šéreš se to snad vyslovuje. Séreš. Séreš nebo Šéreš, já nevím. Séreš. Séreš, no. Prostě přehlasovaný o maďarštině Séreš. Tento miliardář, já tedy v době mé aktivní éry, což bylo před 10 lety zhruba, tak to nebylo ještě takhle populární. Tenkrát jsme jako řešili trošku jiný problémy. Teďka nedokážu z hlavy říct a ani teoreticky členství, ve které organizaci by to členství mělo být pro toho slušného zednáře na indexu. Určitě, třeba Open High Society Foundation. No určitě jsou to takové spolky, které usilují prostě o nějakou světovládu nebo usilují o nějaké nehumánní principy, ano. Tak to ano, ale jinak to zednářství není jakoby všeobecně polární. Zednářství třeba bere, nebo to regulérní bere pouze ty členy, kteří věří v něco nad námi, ale nerozlišuje mezi tím, zda jsou praktikujícím některé té náboženské formaci nebo nejsou, a nerozlišuje ani mezi typem náboženství. Můžete tam mít klidně vedle sebe buddhistu a křesťana a oni se tam v té loži nějakým způsobem porovnají. Myslím si, že ten vliv těch zednářů, jaký by měl být, tak by měl být především nějakým způsobem prezentovat ty ideály, na kterým jsou stvořený. V tomto případě třeba, když se bavíme o té americké ústavě, no, tak třeba prezentovat ty ideály té americké ústavy a ne se míchat do nějaký privatizace kostelů, výstavby mešit, něčeho podobného. Pakliže církev chce odprodávat kostely, tak je to otázka víceméně jejího nakládání s majetkem a ne zednářů, aby jim do toho mluvili. A na druhou stranu, když si někdo chce stavět mešitu, tak to zase není otázka zednářů, aby jako do tohohle z toho oni mluvili, jestli jo nebo ne. Je tady jediná snad výjimka, protože zednáři byli u nás účastni v národně osvobozeneckém hnutí, taky málo se ví, že za druhé světové války měli zhruba 50% úmrtnost, což je jako docela dost. A jako v případě, že nějakým způsobem jde o život nebo jde o integritu té společnosti, tak ten zednář by měl nikoliv jako člen zednářské organizace, ale jako osobnost by se měl proti tomu postavit. Což jako si myslím, že pokud to shromažďuje nějaké trošku humanisticky laděné intelektuály nebo vůbec všeobecně lidi, kteří jsou si trošku vědomi vlastní identity, vlastní kultury, tak by tohle mělo být normální. Samozřejmě, když mluvíte ten Velký Orient francouzský, to je organizace, která je jakoby víceméně provařená politickými ambicemi a tam se prostě ty věci mají trošičku jinak. No. To je přesně něco podobného, ten Velký Orient ve Francii, asi je něco jako ten Velký Orient tady u nás. To znamená, že to není to pravé zednářské hnutí nebo to pravé zednářství? Není. Ve smyslu jako těch původních ideálů, ten princip je, že do zednářství nepatří politika, náboženství a biznis. Takže pakliže zednář nebo zednářská organizace nebo uskupení zednářů nebo cokoliv intervenuje do toho, že se má jedny kostely transformovat na druhý, není to zednářství z definice. Je to co se říká v Anglii recognized to be irregular, neuznáno. Jo, jsou to prostě nějací takový, jak říkal Fogler, ty taky táborníci, jsou to v podstatě lidé, kteří dělají tomu slušnému zednářství ve smyslu třeba té americké ústavy nebo ve smyslu Beneše, Masaryka, Alfonze Muchy, tak tomu dělají jedině ostudu. Další dotaz od posluchačky Lenky, která se ptá, jak se staví zednáři k islamizaci nebo ke snaze islamizaci Evropy. Jestli jste to někdy... Vy tam už teda nejste, ale nevíte o tom, že si, jak se k tomu zednáři, současní zednáři u nás v České republice staví? No opět, když bych to měl hodnotit jako bývalý velmistr a jako někdo, kdo prostě touhle s tou filozofií si prošel, tak opět ve smyslu jakoby obrany těch evropských ideálů
bychom se měli jako bránit ty naše ideály a bránit naší kulturu a ve smyslu, abychom se měli plést někomu do toho, jaké má náboženství, tak to jako není role toho zednářství. Myslím si, že je tam ještě třetí dimenze, na kterou se zapomíná a v podstatě je to, že ta současná takzvaná islamizace Evropy je produktem nějakého obchodu s lidmi. A myslím si, že jako slušný člověk, pakliže zednářství sdružuje slušné občany, tak k tomu obchodu s lidmi by se moc dobře stavět neměl. To znamená, zeptám se zase já teď, jak se stavíte, nebo jak se zednáři staví, nebo jestli máte to v povědomí, k tomu násilí, k té vlně násilí, k tomu znásilňování a k tomu, co ty migranti dělají teďka. Já jsem zrovna dneska viděl video z Francie, no tak jako se mi líbilo, a měl jsem rád Paříž, tak už bych tam teď nejel. To je, tam si vemte na Champs-Élysées a tam to vypadalo jak, no strašlivě. Tak jak se stavíte k násilí zednáři, k násilí jako takovému? Já bych to vzal trošku z druhé strany, protože pakliže to zednářství, to klasické, je nějakým produktem, dejme tomu druhé poloviny 19. století, první poloviny 20. století, kde to jako hodně vrcholilo, když zapomenu na... Byly takové dvě velké diseminace zednářství úvodní. První byly napoleonské války a druhé bylo britské koloniální impérium. Když se stavěli cokoliv Britové, jakoukoliv kolonii, tak tam měli tři stavby. Byl to anglikánský kostel, pak to byl nějaký salon nebo zábavní bar a pak to byla zednářská lože. A dokonce je dochováno, že u některých těch staveb teda ten anglikánský kostel byl vždycky zvlášť, ale někde bývala ta zednářská lože v prvním patře toho salonu. To byla jako taková diseminace v té době. A když se vemu jakoby ten vrchol téhle filozofie, že na tom vlastně nějakým způsobem povstala trošku naše první republika, naše prvorepubliková kultura, potom mnoho zejména anglických, amerických politiků a vysokých důstojníků v době druhé světové války tak byli jako aktivními zednáři, takže tenkrát to bylo vnímáno jako nějaký proud, který zvítězil nad tím národním socialismem německým. No a když si vezmeme, že tohle je jako nějakou součástí naší kultury, tak spíš bych neřekl, jak se k tomu staví regulární zednáři, protože ty s tím nic neudělají. Regulární zednářství vám může fungovat pouze v době, kdy máte demokratickou společnost. A příkladem je v době nástupu Hitlera, ty zednáři si ty lože sami zavřeli, radši. V době nástupu komunismu to samý. Takže není, když by docházelo třeba k nějakým vyšším nepokojům, větší islamizace Evropy a tomuhle z tomu, si myslím, že tam není role přímo těch zednářských loží, aby se aktivně intervenovaly jako nějaká politická nebo antiislámská uskupení. Spíš by byly asi v takové době uzavřeny, ale samozřejmě to nebrání těm členům, kteří mají třeba nějakou kulturní tradici nebo nějaké humanistické myšlení, kteří to s tou naší civilizací myslí vážně, aby působili, aby se jako dále stýkali, aby působili jako osobnosti, aby prostě říkali, že my tu Evropu, my tu naší kulturu nedáme a nenecháme si ji takhle racino vybrakovat. Otázka od posluchačky Jany. Mohou, kdybyste byl ve funkci velmistra, mohl byste kandidovat do politické funkce? Mohou velmistři kandidovat, nebo se musí zříct svého velmistrovství, ptá se Jana. No, já bych řekl, že žádný foršlif na to jako není, nebo nějaké pravidlo. Já když jsem dělal toho velmistra, tak jsem současně dělal na úřadu vlády a vzhledem k tomu, že jsme měli ten spolek registrovaný, měli jsme ho řádně vedený, tak vlastně tam mi nikdo nic za to neudělal, protože to bylo normální občanské sdružení.
V současné situaci, když jsou v té velké loži třeba i nějaké problémy s transakcemi nebo i se zahraničními transakcemi, tak si myslím, že velmistr by do politické funkce rozhodně kandidovat neměl. A taky už nejsem velmistr, vlastně ani nejsem členem České zednářské organizace, tak mohu kandidovat v klidu, ale záleží vždycky na tom, do jaké je to funkce a co ta organizace dělá. V dané chvíli bych si to dovolit nemohl. Tak a teďka bych poprosil posluchače, který volal a nevydržel, i když jsem to vzal, tak když zavoláte teď, tak vás vemu a můžete položit otázku nebo připomínku. A kdybych s ním náhodou mluvili, vydržte chvilku, ono to má totiž to naše vysílání zpoždění. Takže teď... Už volá. Už ho beru. Pojďme ho vzít. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se, pane Kapale. Ano, slyšíme, můžete hovořit. Robert Skladna, dobrý den. Já bych chtěl na pana hosta takový dotaz. Mě by zajímalo z hlediska jakoby vývoje vztahu mezi, nebo zajímal by mě vztah mezi americkými a britskými zednáři, vzhledem k tomu vlastně k americké revoluci a potom i následně, jak se ten vztah vyvíjí, zda byl konfliktní nebo ne, protože víceméně, že to byly nepřátelské strany, zejména tak, co se týče vlastně samostatně těch bývalých anglických kolonií, tak je to vůbec zajímavý, ale jestli mi rozumíte. Ano, rozumím. Děkuji, budu poslouchat. Děkuji za otázku. Naschledanou. Naschledanou. Víte co, nejsem jakoby expertem na tuhlenstu kapitolu historie. Asi když bych vám měl na tuhlenstu odpovědět korektně, tak bych to musel někde konzultovat, nebo případně, když nám pošlete váš e-mail, tak vám podrobněji tyhle informace seženu, buď to od nějakého amerického nebo anglického historika. Obecně to zednářství je jakýsi stmelující prvek, nebo i třeba ten příklad, který jsem říkal z těch napoleonských válek. Myslím si, že pakliže jsou mezi zednáři rozumní lidé, tak rozumní lidé se lépe dohodnou, než lidé nerozumní. Řeknu třeba jiný příklad. Generál Pinochet byl zednář a prezident Salvador Allende taky. Jo, a ještě jako jestli si vzpomínáte, jak to tenkrát běželo při tom vojenském puči, tak generál Pinochet nabízel prezidentu, proti kterému bojoval, letadlo na emigraci s jeho rodinou a s jeho nejbližšími spolupracovníky. Jo. Myslím si, že kdyby oba nebyli členy této organizace nebo neměli, prostě ten prezident to odmítl potom, jo, a byl zabit při bitvě o ten palác, ale chodilo to takhle, ale jakoby nějaké detaily úplně z toho národního osvobozeneckého boje anglického nebo kdo tam byl v nějaké loži, ale jako je mi teda jasný, že Washington a jeho spolupracovníci zednáři byli jak vyšitý. Ten je dokonce, Washington je vyfocený v zednářské zástěře, jak klade základní kámen na kapitolu. A tam ti angličtí důstojníci, to museli být také členové lóží. Takže podobně a bojovali jako, proti sobě, ale... No, za napoleonské chvály taky bojovali. Mm-hmm. Jako ten zednář nemá jakoby úplně zakázáno, no ale k tomu důstojníkovi by se měl chovat slušně, když už ho teda veme do zajetí nebo něco se stane. To byla taky diseminace toho francouzského zednářství po Evropě, protože ti důstojníci, které oni pochytali, tak oni byli v zajetí. Jo, oni byli v čestném zajetí, oni museli dát své šlechtické slovo, nevím, jestli směli nosit zbraň nebo ne, ale každopádně, že neutečou, prostě byli tam někde jako v zajetí v nějaké vesnici, prostě někde v Horní Dolní, tam se nudili, někteří z nich zřejmě obcovali i s děvečkami, na těch věznitelé, trýznitelé přišli a říkali, hele, my tady jednou týdně prostě máme něco jiného, jo, to není, že se opíme, my tady máme tohle, přijďte se na to podívat, jo. Takže tím se to jako velice rozšířilo. No a jinak zednářství opravdu je filozofická nauka, není to vojenská nauka. A mám tady dotaz, jenom se na to podívám, od posluchačky Marie.
Jak zednářské lože získávají peníze na provoz? Jako každé jiné občanské sdružení. On je to teďka trošičku problém, protože za té první republiky, a to je v Americe, to je v Německu a u nás je to teda ještě horší, tak za té první republiky byly ty lože bohaté, nebo v té době, a měly velké množství členů. Takže ti členové platili a třeba ve spoustě německých měst, nebo prakticky v každém aspoň trochu větším německém městě je nějaký bývalý Loženhaus. Dneska už to třeba jako Loženhaus neslouží. A vím konkrétně, že v tom Německu mají problémy už ne jako s pořízením toho Loženhausu, ale i s provozem a opravou, protože jich tam teďka málo. Tak oni jako nevědí, kde na to vzít. A tady v Česku z čeho žijí? No tady v Česku příspěvek je relativně nízký, je v jednotkách 1000 korun, to asi jedna tisícovka na tu loži a druhá tisícovka zhruba na provoz té velké lože ročně. A je to vyloženě jakoby na tu exekutivu. Kolik asi zednářů v České republice je? Jen tak přes prst odhadem. No, za mě, když se to celé sjednotilo a bylo to populární, tak ten počet se zdvojnásobil, bylo nás asi kolem 500. Současné statistiky neznám, nepsem byl vyloučený, ale za toho současného vedení ten počet výrazně nenarostl. Myslím si, že je to dáno jak třeba dobou, jo, kde ta doba míří možná trošičku jinam, ale taky, že si myslím, že to vedení by se mělo nějakým způsobem starat o to, aby to bylo populární, nebo aby to bylo i jakoby transparentnější a viditelnější. Takové zednářství, které si šudláte někde ve sklepě, tak ono to moc popularity nenadělá. Za první republiky tam mezi zednáři byly opravdu vynikající osobnosti, státníci, umělci, Alfons Mucha jste vzpomenul. V současné, nebo za vás, když jste byl velmistr, byli tam také z naší české významné osobnosti, z naší české vědy a umění? No určitě, například Muchu jste jmenoval, profesor Karel Wagner třeba, ten byl rektor univerzity a byl velmistrem. Takže bylo jich tam hodně, ale jako ta první republika byla hodně specifická, ta velká lože byla relativně mladá. Byla hodně, jakoby trošku hr i do toho národnostního trendu té první republiky. Zhruba tam byla polovička těch osobností a bylo to víceméně kvůli tomu, že to bylo jakoby módní, že to bylo moderní. Pak třeba někteří z toho i vystupovali, nebo nebyli aktivními zednáři, byli tam prostě nějakým způsobem registrováni a prostě ty říkají, jako on to byl zednář, ale on tam třeba do té lože vstoupil a pak se tam dvakrát přišel podívat a pak už tam nebyla. Dává se to do statistiky, že kolik jsme těch členů měli. Tak teď tady mám telefon a už se mi to podařilo zjít. Ono mi to vůbec nechtělo poslouchat. Já vás zdravím, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vážený pane kapele, zdravím do studia. Chci jenom takovou technickou, že na Facebooku mi byl z technických důvodů přenos vysílání přerušen. To je jedno, protože jsou jiné alternativy. A otázka na pana Berana, jaký tam je teda ten cíl, protože každý tam vstupuje za tu naukou nějakou a jaká teda je podle těch zednářů ta ideální, ten ideální, protože tam člověk musí pro něco mít nějakou tu vizi. A jaký teda cíl. Tam je ten cíl? Ano, Pepa. Děkuji, nashledanou. Jo, díky taky za dotaz, ten je dobrý. Cíl je jakoby především nějaké sebe zušlechťování, a i třeba společenství lidí, kteří to takovýmhle způsobem myslí. Vemte si, že v našem okolí se stalo běžným klanět se hlupákům, stala se běžným způsobem korupce,
naši politici mají velké majetky, nebo někteří naši politici mají velké majetky skládající se z desítek milionů a více. Nikdo neví, kde na to vzali, a přijímáme, že na to vzali. Upadá nám kultura ze zpěváků, který neumějí zpívat, děláme zpěváky, který umějí zpívat, a tak podobně, jako celebrity, které jsou celebritami a nikdy je nikdo pořádně neviděl nebo neví, proč těmi celebritami jsou. A najednou přijdete do té lože a tam máte nějaký normální lidi, kteří normálně uvažují jako vy. A tak tam bych řekl, že je jakoby ten velký přínos. Není to snad ani nějaký divoký rituál, byť tam nějaké třeba obřady jsou, ale ty obřady jsou vyloženě, že tam si jako sednete, otevřete tu Bibli, zapálíte svíčku, když to třeba trošku zjednoduším. Není to jako by nic složitého, ale prostě sedíte si tam, ten večer si strávíte v nějakém programu s vám příjemnými lidmi, poslechnete si třeba i nějakou zajímavou přednášku. Pak druhá část je takzvaná bílá tabule, prostě, že si s nima dáte nějakou večeři a třeba i něco popijete, ale jako rozhodně to není teda, že bychom měli výraznou spotřebu alkoholu, jak říkal můj nástupce pan Gergel, jako v těch ložích se opravdu nechlastá. Ale jdete prostě po tom domu jako. Když byste chodil na divadelní kroužek třeba, věnoval se Shakespeareovi, tak to asi bude trošku podobné, ale ten divadelní kroužek je trošku vyhraněný a musíte se v tom Shakespeareovi vyznat. Když to tady v té lože máte třeba jednoho shakespeareovského herce, máte nějakého třeba zajímavého lékaře, zajímavého právníka a prostě jste tam různorodá společnost. V takovémhle kolektivu lidí, se kterými si máte co říct, si se vzájemně obohatit. Ptá se posluchačka Zdena, zdali máte nějaké normy, vzdělanostní normy na přijetí k zednářům, protože píše paní posluchačka, z vašeho vyprávění jsem nabyla dojmu, že se jedná o vzdělané lidi. Tak proto můj dotaz. Zdali máte nějaké požadavky na určitou míru vzdělání? No, zednáři teda mají, ne už vy, ale zednáři jako takový. Teď nevím, či to byla lože, jestli Washingtonova nebo jiná, ale rozhodně se říká, že v loži jednoho amerického prezidenta byl mistrem té lože jeho zahradník. Tak tím bych to asi začal. Zednářství samozřejmě je trošku intelektuální sport, předpokládá jistou míru vzdělanosti a rozhledu, ale rozhodně to nelimituje třeba na vysokoškolské vzdělání nebo na nějaké tituly nebo na nějaké profesory. Berou kohokoliv normálního, třeba když byste vzali nějakého řidiče autobusu, který třeba chodí do Rudolfína na koncerty, tak tam je to taky indikované. Když byste vzali třeba někoho z té dělničnější profese, kdo jako chodí třeba hrát jenom karty do hospody a pít tam pivo, tak on by se tam nudil v tom kolektivu, on by tam nezapadl, ale naopak, když je to někdo jakoby svým způsobem třeba povoláním nebo občanským zařazením prostý člověk, ale je to člověk zvídavý, je to člověk zajímavý, má nějaké koníčky, chce se v životě něco nového dozvědět, chce mít zajímavé přátelé, tak to limitováno není. Já bych se ještě zeptal na jednu věc. Jak se, bavili jsme se tady o těch rotariánech. Pane Berane, co byste na Rosenkrucianech? No, Rosenkruciánů jsou tady asi taky dva nebo tři spolky, je jich tady vícero. Ty Rosenkruciáni jsou víc jakoby do té mystiky. No, tam je přímo jakoby ta mystika předmětem toho jejich počínání, než to ti zednáři nejsou takhle vyhranění. Je to spíš jakoby všímat si světa kolem nás. Máte tam samozřejmě nějaké symboly, ale jako vždycky ty symboly vás mají jakoby k něčemu vést. Není tam povinný výklad těch symbolů a není tam taky nějaká povinná duchovní zralost ve smyslu nějakých zkoušek pochopení těch symbolů nebo nějakých mystických výstřelků, jak to mají některé školy. A jak často se, teď se nikdo neptá, tak se ptám já, jak často se zednáři schází, mají nějaký valný hromady, nebo jak to praktikují v těch ložích?
ty lóže se scházejí zhruba v periodicitě jednou týdně až jednou měsíčně. Jednou týdně to mají třeba v sousedním Rakousku, kde to mají vyloženě jako takovou až trochu jako školičku a až trochu takovej drill. Anglické lože se třeba schází jednou do měsíce, nebo když je to nějaká lože, třeba jsou lože nějakých námořních důstojníků nebo někoho prostě, kdo je někde vzdálený a ty se třeba schází jednou nebo dvakrát do roka, nějak přesně to určené není. Ale obvyklá periodicita u nás je tak zhruba jednou až dvakrát do měsíce. Já jsem se také dočetl, že třeba za první republiky nesměly být členky zednářů ženy. A pak jsem se dočetl, že se tady založily snad tři zednářské lože žen, ale ta jedna, ty se tam, co jsem sem přečetl, že se tam tak rozhádali, že to zrušili. Ale jak to je teďka se zednáři a ženami? Zednářství máte mužské, to je to klasické. Pak máte ženské, jako úplně jakoby polaritní, a pak máte smíšené. Já jsem teda byl příslušníkem toho mužského, ryze mužského, toho mainstreamu. A jako není to pravda vlastně, že by tam docházelo k nějaké úplné diskriminaci těch manželek, protože vždycky, když se dělal nějaký mezinárodní program, tak vždycky největší problém byl, když ti muži seděli v té loži, tak vymyslet nějaký vhodný dámský program, aby ty manželky jim nenadávaly a říkali, hele, zase tam to bylo prýma. Takže ten dámský program byl vždycky jako jednou z prvních priorit, nebo aspoň když to děláte pořádně, tak se snaží. Pak jsou lože smíšené. Většinou ty zednářky, já jsem třeba v Americe bydlel, nebudu říkat z jakého státu, nebudu říkat, co tam dělal, ale prostě bydlel jsem u jednoho zednáře ve Washingtonu, který byl z té smíšené lože, jeho manželka byla zednářkou také a ona se o mě opravdu starala jako sestra o bratra. Ano, vy si tam říkáte bratře, no, že? A když si představíte, že je to nějaká manželka prostě někoho, nechce vyloženě péct buchty vnoučatům, chce jako něco dělat zajímavého, intelektuálního, tak prostě tyhle ty smíšené lože, není to nic špatného. Jak jsem říkal v té jakoby klasické notaci té anglické, není to to recognized to be irregular. Není to něco, jako co je špatně, co se nesmí. Jo? Je to trošku něco jiného, než dělá jakoby to klasické mužské, ale je to v pořádku, je to prostě stejný trend a opravdu ti uznané neregulérními jsou pouze ti, ať tam berou chlapy, nebo ať tam berou ženský, nebo ať tam berou klidně, no, do genderové politiky zabředávat nebudu, ale je to ty, kteří tam dělají politiku, náboženství a biznis. To tam nepatří, ale pakliže jsou v jiném uskupení ženy, tak je to v pořádku, respektuje se to navzájem. Takhle to je nového něco, protože dříve, ještě v 60. letech, co jsem se dočetl, tak zednáři byli pouze muži a ženy tam nebyly, to je až poslední dobou. A ne, já jsem byl někde v Londýně a tam byla výstava někdy 200 let stará ženy zednářky. Oni ty ženy to kopírovali od těch svých manželů. A nebylo to uznané, ale. No uznaný to není. Ale provozuje se to. Ono se to jakoby neuznává navzájem na té ložové úrovni, ale jako když s nima jdete na nějakou přednášku nebo prostě jedete s nima na vejle, tak stejně to víte, je jasný, který je který. Jo, samozřejmě, ale já jsem se dočetl, že právě zednáři byli čistě mužská záležitost, když to vznikalo. Víte, v těch byli. Jo, je to mužská, ale velmi rychle toto začaly kopírovat dámy. A dokonce v těch pravidlech, a jako ta Anglie, ta je nejvíc ortodoxní v tomhle, tak tam máte, že ten zednář ne, že nesmí do té smíšené lože a že se nemůže stýkat s tou smíšenou loží na ložové úrovni. Takže vlastně, když byste si tam sedl jako ten zednář někde do kouta a neříkal, že jste jako by ten velvyslanec toho bratrance té královny, tak si tam jako podle tohohle z toho výkladu můžete klidně sedět a nic tak extra zlého neděláte. Neděláte. No tak ono se není co divit, dneska by, kdyby to tak nebylo, tak by určitě některé dámy, které se hlásí k zednářství, tak by už vykřikovali o
diskriminací, že jo, protože dneska se diskriminovat nesmí. Akorát se může, a teďka si trochu rejpnu, ne do vás, ale do naší republiky, akorát se tady může veselé diskriminovat pracující lidi, kteří platí daně, a na druhou stranu máme lidi, kteří si říkají nepřizpůsobiví, ale oni se tak šikovně uměli přizpůsobit, že z těch našich daní jenom parazitují a žijí si dobře. Takže tady ta diskriminace je opačně, bych řekl. A pakli, že jste zašel do tohoto tématu, tak zednářství samo o sobě neřeší nějaké zacházení s těmi nepřizpůsobivými, protože nesmí dělat politiku. Ano. A na druhou stranu zase ti nepřizpůsobiví nejsou předmětem zájmu přijímání do těch zednářských loží, protože ten zednář musí být svobodný a musí si na sebe umět vydělat. Tak přesně, když bere dávky, tak není svobodný, je závislý. Ty zednáři neberou, ale neberou to nikde po světě. Ano, ano. Takže, pane Perane, máme 21 hodin pryč. Já se s vámi... Zaprvé vám moc krát děkuju, že jste přijel, že jste vážil cestu sem k nám do studia. Já vám děkuju za pozvání. A děkuju vám za zajímavé povídání. Dověděli jsme se o zrnářích spoustu zajímavého. A já se ještě dovolím si vás pozvat, ale ne jako bývalého zrnářského velmistra, ale jako kandidáta SPD na pražský magistrát. A poslední moje otázka zní, probírali jste s Tomiem Okamurou i vaši zednářskou a velmistrovskou minulost? No samozřejmě. Jste to vědí tedy? Vědí to úplně všichni. Probíralo to celé vedení, teda co já vím. Všem je tato minulost známá. Jako všeobecně známá. Já si myslím, že to není nějaká minulost, za kterou bych se měl stydět, nebo ano. Které bych nějakým, i třeba vzhledem k té prvorepublikové tradici, ke které se hlásím a podobně jako vy, že jo, se známými osobnostmi a takže v tom jakoby klasickém regulérním slova smyslu to není nic špatného. Je to něco třeba, jako kdybych chodil na mši do kostela, byť je to něco trošku jiného a zase říkám, že v dané chvíli je pak, že třeba, a doufám, že na dobu přechodnou vzalo to zednářské, české zednářství nějaké trošku jiné trendy, tak jsem rád, že v tomto okamžiku členem této organizace nejsem, protože bych s tím měl jakoby i trošku morální problém. S tím, jak to funguje teď? Ano, ano. To bylo řečeno to nejdůležitější na závěr, pane Berane. Takže ještě jednou děkuji. A vážení posluchači, to bylo z dnešního vysílání ze studia Beta vše. Já vám přeji dobrou noc a doufám, že se i další pořady vám budou líbit. Já také děkuji, zdravím a dobrou noc, nashledanou. Tak a já si tady pustím písničku a potom předám, já se s vámi taky loučím.